Krásný dobrý den. Dneska máme 17. listopadu. Ne, teda 89, ale rok 2019 se píše. Je to 30 let a já jsem si pozval dvě osobnosti. Romské osobnosti, kteří mají k tomuto tématu co říci. Mám dva pány tady. Jeden se jmenuje pan Karel Karika a druhý je Josef Miker. Pan Karel Karika je velmi známá osobnost, pracoval jako zástupce, nebo pracuje pořád zástupce města Ústí nad Labem, byl i starostou jeden čas, je to aktivista. A pan Josef Miker, kdo ho nezná, tak má smůlu, jak bych řekl jedním slovem, ale je to prostě člověk, který je mým teda srdci obrovský aktivista, je jeden. Chtěl jsem říct nejstarší služební, ale asi už to neplatí, jak jsem se chvilkou zjistil. Jo. Tak ale je to chlap, který 31 let pracoval v Selečeských dolech jako důlní mistr na velkostroji. A jak říkám, taky velký aktivista. Takže pánové, dneska máme obrovský nechci říct svátek, protože někdo je naštvaný, někdo teda chce slavit, ale nechám to na každým. Zeptám se pana Karla Kariky. Co by nám řekl tady k tomu datumu? Jak on to cítí? No, děkuju za slovo. Jelikož v podstatě jsem jeden z organizátorů ve spolku Milionu chvilek, takže jsem se podílel na přípravách a vlastně celé produkci vlastně 16. teda na Letné. A dnes vlastně připravuju demonstraci tady v Ústí nad Labem. Co bych tomu řekl? Máme 30 let a naše demokracie v podstatě vůbec neskvětá. A třeba je to jasně říci a formulovat, co chceme, a také se o to zasadit. Každý z nás může vlastně dělat kolem sebe a vlastně pro ostatní být příkladem a nestarat se v podstatě jenom sám o sebe. V tom je celá myšlenka vlastně Milionu chvilek. A chceme vlastně politiky, kteří respektují demokratická pravidla a instituce, nelžou, nekradou, nejsou ve střetu zájmu. A chceme být občany, který záleží na druhých lidech bez rozdílu barvy pleti a zajímají se o stav společnosti a převzali vlastně ten svůj díl odpovědnosti. Chceme žít v zemi, v níž se daří svobodně a spravedlnosti. Má zdravou krajinu, myslíme teda na přírodu, kde každý může být a žít beze strachu, důstojně a rád. Na www.milionchvilek.cz a podpořit tak petici za tyto tři pilíře vlastně demokracie. V roce 1988 vlastně jsem pracoval jako vedoucí dopravy ve zdejším národním podniku Sphinx v Ústí nad Labem a vlastně začátkem roku, někdy v březnu, přišlo do našeho podniku a byl jsem vlastně jediný, který vlastně s tím souhlasil a tím jsem si vlastně taky vlastně vykonal svůj ortel, že jsem druhý den vlastně už neměl zaměstnání, takže od dubna vlastně 1989 jsem byl soukromým vlastně malým středním podnikatelem, které se potvrzovalo do občanského průkazu na Národním výboře. A v podstatě narodil se mi kluk zrovna v březnu a pak to jsme nemohli koncem roku 3 měsíce vlastně z bytu ven, protože byly ty smogové vlastně situace, kdy vlastně byl zákaz odcházení. V Teplicích byli proti, chceme čistý vzduch, to je ono, že jo? To je ono. A vlastně
všechny tři dny jsem strávil v Teplicích a třetí den jsem vlastně dostal takovou nakládačku, že jsem se z toho zpamatoval ještě 2 měsíce. Takže myslím si, že to byl základ vlastně toho odporu a toho, že už si nenecháme všechno líbit. A mělo to taky určitý impuls, vlastně to, co se potom odehrávalo 17. listopadu v Praze. Takže jestli to dobře chápu, takže to, že lidem se špatně dýchalo na Ústecku, tak v Teplicích byl nějaký happening na to, který myslím se nazýval chceme lepší vzduch, a čím to začalo teda? Chceme čistý vzduch, ano. Tenkrát jsem vlastně chodil ještě to už jsem ukončil vlastně rok po škole, kterou jsem dělal na Benčáku, na strojní průmyslovce, a tam jsem se vlastně seznámil i s těmi studenty a tak dále, tak dále, takže vlastně já jsem o všem věděl a viděl jsem, že to, ale nevěděli jsme, že to přeroste až na takovou úroveň, že se k nám budou přidávat vlastně úplně všichni obyčejní lidé, kteří opravdu chtěli, aby ten vzduch se prostě v severočeských městech prostě zlepšil. A přerostlo to prostě naprostou obrovskou demonstraci, která samozřejmě nebyla povolena, a vlastně tenkrát si s tím nevěděli policajti vůbec rady, až potom vlastně povolali jednotky rychlého zásahu vlastně z Ústí nad Labem, kteří potom vlastně zakročili opravdu násilně, jak s vodními děly, tak vlastně s dlouhými obušky. Takže a vlastně třetí den bylo slíbeno tajemníkem okresního výboru, že se s náma setká vlastně 20. na hřišti, vlastně, kde dneska stojí Kaufland. Takže a to také proběhlo, tam jsem taky 20. vlastně byl, kde vlastně byly samé sliby, ale už to bylo v takové jiné atmosféře, protože proběhl vlastně ten 17. listopad v Praze. Mm-hmm. Děkuju, Karle, takže je vidět, že jsi byl aktivní od samého začátku. A teď se tam Josefa Nykera, jak to bylo teda s ním, s jeho osobou, jak to vnímal od samého začátku teda, jestli můžu, Josefa, máš slovo. Já jsem 88. se mi dostalo do ruky s kamarády v hospodě několik věd. No a tak jsem si pomyslel, jsme se domluvili, že to budeme roznášet. No a mně se tam jako líbilo hodně věcí, které tam bylo napsáno, a především to, že se musí dbát na rozvoj Romů, Cikánů, pomlčka Romů. A že musí být začleněny do společnosti, že by měly být začleněny do společnosti. No tak jsem to vzal tenkrát, bylo tam i zvýšení životní úrovně a podobně. Tak jsem to vzal tenkrát na šachtu, ukázal jsem to klukům v partě. Takže to se mi nevyplatilo. Protože tam většinou byli komunisti, a to, až se to teda dostalo na závodní výbor KSČ, že ty se mnou nemohli nic dělat, protože nemohli mě tam pozvat, já jsem nebyl komunista. No a tak vlastně mi to řekl kamarád, jo, který byl zrovna na schůzi, abych si s ním dal pozor, že už po mně dvou a za 2 dny jsem teda byl pozvaný na závodní výbor ROH. A závodní výbor jako mi dal jasně najevo, že když jako s tím nepřestanu, takže se můžu rozloučit jako s velkostrojem, že jsem nadanej a že to je škoda v takovém stavu i nějaký nesmyslu. No a tak se mě zastal vedoucí tenkrát, nebožký Franta Soušek, dej mu pán Bůh velkou zemi za to, zastal se mě několikrát, pokaždý, když mě chtěli za něco vyhodit, tak se mě zavlal, že jsem mladý a že je to nerozvážnost a podobně. Se nechávám ukecávat a to, no tak,
Potom začaly ty nepokoje v Teplicích, no tak jsme šli na tu demonstraci, jenže předtím jsme měli ještě ráno, jsme měli schůzi SSM, kde mluvili teda, mluvil předseda odboru a předseda chozračotní brigády, že tam nemáme chodit. Jeden nám říkal, že tam chodit nemáme, protože měl větší informace, druhý říkal, běžte tam, dejte to najevo, že se nám tady špatně dýchá, že to dáváme dohromady, dozvíte se to tam, co všechno se okolo ovzduší dělá a okolo životního prostředí. No, takže to nedopadlo moc dobře, protože najednou se tam objevili i jako známí ze šachty a spolupracovníci, kteří byli v lidových milicích, byli v civilu, a to mi může potvrdit i Karel, že tenkrát potom, když policajti začali, tak najednou vedle tebe stál člověk, který vytáhl obušek a začal tě mátit. Jo, to byli ty miličníci, kteří byli převlečeni v civilu a pod kabátama měli obušky. No a tak to i bylo. Potom samozřejmě, když byl 17. listopad, tak 18. ráno jsem na nejvyšší velkostroj, na nejvyšší bod velkostroje dal československou vlajku na podporu studentů. Jenže odpoledne se to zase nevyplatilo, byl jsem pozvaný na šachtu, protože na noční přišli jako předseda KSČ a zase závodní výbor a celý to vedení chodilo na kontroly, mluvili s lidma, že se nemáme nechat obulnout a podobně. A ráno už jsem byl u raportu zase u ředitele, co jsem si to dovolil, že jsem to byl já, samozřejmě komunisti to řekli, kdo pověsil tu vlajku. Ale zůstala tam, ta vlajka vládla, dokud se celá neroztrhala, byl tam týden. Takže jsem byl vlastně propuštěný, už jim došla trpělivost se mnou, tak jsem byl propuštěný ze šachty. Ale ne tak, že mi dali výpověď, mi řekli, tak ty jsi skončil. Tak já jsem šel domů, no pak za 4 dny pro mě přišli, že mám jít normálně na šichtu do práce. Tak jsem šel na noční a zase tam byl ten předseda komunistů a mluvil se mnou a přesvědčoval mě. No a pak to bylo takový to člověče divný, že za týden on se svýma asi 150 kilama vylez na té poprvé v životě, vylez na ten nejvyšší bod stroje, sundal tu vlajku, vyměnil ji za novou, protože ta už byla větem otrhaná, bylo to 75 metrový výšce. Jo. A on, jo, nám přines trikolory, že je máme nosit i na montérkách. Takže to vypadá o tom, jak nejenom ty nejvyšší pohlaváři měnili kabáty, ale i v obyčejných firmách, nebo tenkrát to byly státní podniky, že jo? No a tam to bylo ještě o to horší, já nevím, jak to bylo nahoře. Jo, tam jsem se mezi nima nestýkal, ale já vím, jak to bylo tohle, u nás. Jo, spousta lidí. Někteří si sypali popel na hlavu, co to dělali, proč tak dlouho byli ve straně najednou. A všichni tam byli, ale z pospěchu. Jo. Jenom hledali ty výhody strany, že jo, zájezdy a dovolení a podobně. Jo. No a tady ty komunisti a zrovna ten předseda komunistů tu svoji knížku vzal, aby se neřeklo, že ji dal nahoru, protože už předtím spousta lidí vystupovalo ze strany a vraceli jim komunistické knížky, tak ji dal až úplně do spoda, že odstoupili jako poslední. No a po 90. roce začal vydupávat, založil si firmu, podnikat dvakrát a v lidi a prostě jel v tom dál. Klasika, to je to, co Karel Karika naznačil a to, co rozpoutali s tou myšlenkou Milion chvilek, že prostě celá ta prostě 30letá éra šla asi jiným směrem, než by měla jít. Ano, ano, přesně. A to je to o tom, proto taky ten Milion chvílek podporuju a s Karlem jsem se zúčastnil i demonstraci Milion chvílek pro demokracii a vlastně od tady těch lidí my jsme si tu demokracii prostě nechali jen tak
svou lhostejností ukrást. Ukradli nám tu demokracii a teď si dělají a chtěli by podle svýho nastolit opět jenom svoji diktaturu, nic jiného. Ohánějí se demokracií, ale to, co dělají, s ní nemá nic společného. Nemá. A já vám řeknu ještě jednu věc, pánové. Já žiju druhou dekádu v zahraničí Velké Británii. A já jsem poznal až tady, co je demokracie. V Čechách ještě není demokracie. Tam to mají na papíře jenom. To je celý, co si já o tom myslím. Co ty si o tom myslíš, Karle? No, v každém případě si myslím, že s demokracií a svobodou v 89. roce jsme si neuměli vědět rady. V podstatě to je právě zodpovědnost, kterou si málo kdo uvědomuje, že za demokracii se musí bojovat a bojovat stále a neustále prostě, aby se vylepšovala a ne, aby jsme spadli zpátky do totality, kde pomalu dneska se pohybujeme už na té hranici vlastně toho, té demokracie a svobody, která opravdu už z těch nejvyšších vládních špiček je vlastně ohrožována úplně skutečným způsobem. A nejenom tam, ale i justice díky Marie Benešové je vlastně zmanipulovaná. Co na to, Josef? No já si myslím taky to samý. Samozřejmě jsme si zvolili člověka, který za prezidenta, člověka, který, jak se říká, je levicově smýšlející, že to není pravda. Zvolili jsme si oligarchu, jo, kterýho lidská práva nezajímají, nezajímá ho demokracie, zajímá ho jenom jeho prospěch a prospěch jeho přátel. Jak v zahraničí, jo, tak v České republice. Zvolili jsme si úplně prudkostního ignoranta, který lidma pohrdá a uznává jenom sám sebe. Ještě... To nemá v demokracii co společného. Prosím, Karle. Ještě k tomu 89. Ono hodně lidí dnes vyčítá vlastně Václavu Havlovi, že nezatočil s komunistama, když byl teda čas a vlastně tím umožnil vlastně nástup vlastně nejenom zpátky se vrátit k moci komunistům, ale i jiným xenofobním a rasistickým hnutím a stranám. Ono to bylo v té době strašně těžké, protože ve stínu 68. roku opravdu nikdo nevěděl, co vlastně se může stát. Proto šli radši tou cestou smíru s tím komunistickým režimem. Já to dneska dokážu pochopit, ale myslím si, že odstupem potom 89 až 93, kdy vlastně byla rozdělená republika, distancovali od komunistického režimu. Já jenom řeknu takovou věc, kterou jsem slyšel na těch milion chvilek, jak někdo říká z těch mluvčích tam, že Polákům trvalo 10 let, celá ta prostě revoluce, východním, teda Maďarům to trvalo 10 měsíců, východním Němcům to trvalo 10 týdnů a Čechům to trvalo 10 dní. Jo. Což to vypovídá o tom, že prostě Češi jsou vždycky zdrženliví a pak na to doplácejí. Já neříkám, že ta revoluce měla dopadnout jako, jdeme tomu, s Čaučeskem v Rumunsku, jo, kde prostě radikálně vzali jeho ženu, jeho a popravili je. Ale zase vidíte, ono něco je k něčemu dobrý. V Rumunsku dneska o komunismu nikdo ani nezavadí, o to slovo prakticky. Už jenom prostě ze strachu. No, Karli. Tady bylo důležité vlastně postavit komunistickou stranu, neboli KSČ, vlastně mimo vlastně jakékoliv politické dění. Prostě zakázat tu stranu. A myslím si, že nebyli jsme dnes tam, kde jsme. Ano. Co se o tom myslí Josef Nicker? No já bych si dovolil oponovat. Revoluce se dělala na tom,
že se říkalo, nejsme jako oni. To bylo heslo revoluce. A kdyby se tenkrát komunistická strana zničila, stali by se velkými mučedníky. A zase by bylo jenom to, když si vezmeme, tak vlastně ono, když byly první svobodné volby, komunistická strana zůstala na druhém místě. Jo, a já si myslím, že zase zakázat komunisty tenkrát a postavit je mimo politický dění by nebylo taky demokratické. Tady bylo dost komunistů, kteří tomu věřili, ty zarytí komunisti, jo, a vlastně je to vůle lidí, že komunisti jsou v parlamentu a že rozhodují. Každý no, Karel nějakou. Bude oponovat, ne. Karel chce oponovat. Každý jsme nějaký. No, Karel, co, jaký má to název, Karel? Pro mě komunismus a nacismus je mezi tímhletím je rovnátko. A jsem o tom pevně přesvědčen a přesvědčili nás i dějiny, že to tak vždycky bylo. Vždycky komunista se domluvil s náckem, ale to přece nemá nic společného s tím, že bychom je chtěli věšet, jako v Maďarsku, nebo prostě to takového nevek, pouze zakázat. Jo. No, když si to takhle vezmeme, jo, tak to po tom 48. roce taky komunisti zakázali spoustu stran. A já bych řekl, že i právě, třeba já, co znám z historie, že jo, tak národní socialisti byli snad nejhorší svině, jaký jsme kdy poznali jako strana. Jo, ale byla to velkou chybou, protože pořád se o tom mluvilo, že jo, komunisti nechali dvě strany. Sociální demokracii a lidovou stranu. Ale zase je omezili v tom, že nesměli vykonávat žádné nějaké vysoké funkce, třeba ministra nebo něco podobného. Jo? To byly vždycky takový druhý náměstkové ministrů a podobně, třeba členové tady ty strany. Ale tím pádem by se porušilo to základní heslo, nejsme jako oni. Já neříkám věšet, samozřejmě, jo? Ale i kdyby jsme je zakázali, stali by se z nich velký mučedníci. Za války, když strana a Rudý právo byly zakázány, tak se k ním právě nejvíc lidí přidávalo. Protože si mysleli, že to myslí dobře. Po válce samozřejmě je to zklamalo, protože skončili, že jo, buď v ruských nebo v českých gulacích. Jestli můžu teda něco já ještě k tomu dodat. Já souhlasím malinko i s Josefem, ale i s Karlem. Protože já si myslím, že tím, že Václav Havel a měl tu obrovskou moc tenkrát, tak měl komunisty postavit mimo zákon jako prostě extremistickou ideologii. Tím, že to neudělal, tak otevřel vrátka právě ultrapravicový extremismu, protože když dovolil na jedné straně, tak automaticky zákon v tu chvíli otevřel i na druhé straně. A ty lidi z ultrapravicových extremistů potichu a co nedá se tam mluvit jenom o České republice, ale o celé Evropě bych řekl, pomalu jistě se dostávají k moci. A já si myslím, že kdyby prostě pan Václav Havel tenkrát udělal ten krok a zakázal je komunisty, tak zavře vrátka i ultrapravicovým silám. To je můj takový názor. Ale Karel Karika to nezrodat. V každém případě jsem chtěl jenom poznačit, že ty vlastně osnovy ve školách, nejenom v základních školách, ale i na středních školách, jsou ovlivněny vlastně komunistickou ideologií stále. Prostě my jsme se s tím nikdy nevyrovnali. Dnešní děti nevědí, to je slovo demokracie. To znamená svoboda. Nepřipomínají se ty hrůzy, které vlastně tady byly za dob totality. A v tom je ten velký problém. No, Jožko, myslím si, kdyby opravdu byla zakázaná komunistická ideologie, tak by dále neprosakovala vlastně do školství, do osnov, protože neumím si jinak vysvětlit, že dnešní děti neznají, neboli nevědí ani, co znamená demokracie, co znamená svoboda, že se vlastně neumí vyjádřit k tomu, co vlastně tady se dělo za totalitu.
Ty děti to v podstatě vůbec nevědí. A to je jenom vina toho, že ta komunistická ideologie je stále vlastně v našem veřejném prostoru. Tak já jsem rád, že máte každý rozdílný trošičku názor, což je dobře. A zároveň jsme se díky tady tomu rozhovoru přesunuli trošku jinam, což teda jsem chtěl, aby jsme začali mluvit o tom narůstajícím pravicovému extremismu nejen v Čechách, ale v celé Evropě. Zeptám se Joška Mikera, který nám doufám řekne, protože on je velký bojovník proti tady těm silám, jak to cítí on, co si o tom přesně myslí a co by se mělo dál dělat? Nejsem sám, s Karlem to už jedeme roky spolu a vlastně dá se říct, že jsme začínali spolu, když vystrčili první růžky. Jo. Ale tady to ten narostující pravicový extremismus neboli neonacismus, za to si můžeme taky sami. To nemůžeme svádět na demokracii, nemůžeme to svádět na Havla. Za to si můžeme svojí lhostejností. Že jsme nechali, aby si vystrkovali rušky. Když si poprvé vystrkoval rušky Sládek, my už jsme měli začít demonstrovat proti němu. A to je ta demokracie. Dát, nedát a jasně dát, jasně najevo, jo, s čím nesouhlasím. To je naše právo. Ale my jsme se na to vykašlali, jo, občas, že tamhle někde někdo na něho nadával, ale když to vemu takhle jako celkově, tak jsme si to taky udělali sami, protože on dokázal Sládek přesvědčit spousta lidí svoji ideologii fašistickou nebo neonacistickou. A lidi za ním šli, protože kdyby za ním lidi nešli, tak by neskončil parlamentu, že jo. Jenže pak na to lidi přišli, co je zač, a do parlamentu se nedostal. A to je právě to, dát někomu naději, ano, jděte, ale pokud s tebou nesouhlasím, i když jsem tě volil, tak mám právo tě odvolat. A já můžu odvolat tím, že proti tobě budu demonstrovat. To samé je i s Babišem a se Zemanem. Ano, prošli v demokratických volbách, ale nesouhlasím s nima, s tím, co dělají. Zklamali naši důvěru, tak jim to dáme najevo, že s nima nesouhlasíme. A že je tam nechceme. No a ten zlot je různě. Když si vezmeme potomci fašistů, kteří dneska bývalých vysokých důstojníků SS a podobně, Wehrmachtu, které vlastně jejich předkové učili ve fašistickou ideologii, dneska vlastní různý největší značkové firmy. A z těch značkových firm se podporuje mezinárodní extremismus a neonacismus. A my si to neuvědomujeme, že každým značkovým tričkem určitý značky, protože nebudu jmenovat ty značky, ale vlastně, protože nemám peníze na soudy, kdyby se to dostalo ven. Jo, ale my si koupíme určitou značku, určitou věc značkovou a tím pádem už podporujeme mezinárodní neonacismus, protože z každé věci určitý procento jde. Já si myslím, že by bylo dobré tohle asi lidem říct, přesně jaký to jsou značky, protože asi by se lidi divili, když něco koupí a jsou spokojení, že prakticky platí neonacisty. Což by bylo dobrý. Nevím teda, kdo na to má takovou moc, aby to řekl, ale tohle je docela dobrá myšlenka. Ale já myslím, že tam ještě, jak byste se vy, pane Miker, jak byste vy chtěl vyřešit, kdybyste měl tu velkou moc, tento problém, sociální problém, co je nacismus prostě, který ubližuje nejenom Židům, ale i nám Romům. No tak já bych samozřejmě byl nejradši, kdyby všichni Romové se zapojili do toho boje.
Proč se můžou zapojit všichni Židi? Já jsem ještě neslyšel nikdy Žida, který by řekl nějaké mě se chovají slušně. Tak jako to, mi to říkají Romové. A to je právě ta chyba. Jo? Tady to jsou vlastně, to sami bylo v 50. letech a počátkem 60. let v Americe. Martin Luther King se mohl snažit, jak chtěl. Ale tamhle byli nějaký vůdcové z nějakého státu, třeba dejme tomu z Missouri nebo z Atlanty. A tam si je ten senátor pozval, protože věděl, že bič na ně neplatí. Jo, tak je pozval, podal mu ruku, objal ho a už souval. Už říkal, tyk, on není rasista, on je objal, on je hodný člověk. Takže to je takový bytí, jak říká můj kamarád Míra Brož. Cukr a bič. Kde neplatí bič, dáme cukr. A to je právě to, co jde na Rom. Romové budou nadávat, jo, jak se jim špatně žije, ale nezlepšejí nic, protože o volbách přijde člověk, jo, především pravicově myšlený a neonacista, chce se dostat do parlamentu nebo do bytomního městského zastupitelství a aby nabídne jim debilní 200, za který si dneska skoro nic nekoupíš. Největší chyba, jo, kterou děláme, to je tím vlastně, my ponižujeme sami sebe a šijeme bič sami na sebe. A jak by se to dalo vyřešit? No jednoznačně, chodit a přesvědčit ty Romy, no, že mně se to zatím, abych ti pravdu řekl, nám pár lidem, jo, jako je Míra Brož, já, Karel Karika a podobně, jo, nám se to zatím nepovedlo, no, abych pravdu řekl. Jo, protože tam, kde jsou peníze, prostě u některých Romů jde morálka stranou. Povedlo se nám to dobře v Chánově, jo, což jako musím udělit s chánovskýma klukama, kde jsme svolali schůzi, oni mě na ní pozvali, jak máme volit. Jo, učili jsme Romy volit tam, sešla se tam plný to jejich kulturní středisko. A jako tam jsem absolutně byl spokojený. Protože i třeba Peťa Bažo, předloni, nevím, jestli o to víte, je to kluk z Chánova, který ho chtěli podplatit, aby nekandidoval a on to dostal až k soudu. Sice prohrál soud, jo, ale dostal to až k soudu a viděli, jo, že jako se podplatit nedá. A to je... Takže osvětou. Osvětou, ale když si to takhle vezmeme a zajdeme až do detailů, tak ono vlastně nepodplácí, když to tak lidi řeknu, lidi z majority, jo, členové ty strany. Oni si vyberou jednoho Roma, který je podplatitelný a ten chodí, přesvědčuje a podplácí. A zase v tom jedou Romové. Romové totiž v dnešní době se podílí úplně na všem. Jsou Romové, kteří se nestítějí úplně ničeho, ale budou dál brečet, jo, že se jim špatně daří. A ta samá situace je určitě na Slovensku, se myslím. No samozřejmě, tak když vidíš to, co se děje na Slovensku, tak... No, tak je to samé, když Rom se nechá vyfotit v tričku Kotleby, no tak to už, jako promiň, to už mi hlava nebere tady to. A bude propagovat Kotlebovou stranu. Dobře, tak jo, já ti teda děkuju, já ještě poprosím Karla, Kariku, co si myslí o tady ty nastupující síle toho nacismu a jak se tomu z toho staví Romové a jak by se to dalo řešit. Máš slovo, Karle. No já to považuji opravdu za velký problém a není to problém jenom naší republiky, je to problém v podstatě celosvětový. A vychází právě z té frustrace, z toho, jak jsou lidé bezradní a vlastně chytají se potom takových vějíček a populistických, xenofobních hnutí a stran, kde to přerůstá potom v nacistické hnutí. A to je opravdu velmi těžké dávat to za vinu někomu. To je prostě vina společnosti jako celku.
je to selhání vlastně i policejních složek, justice, vládních činitelů. Prostě když slyšíme vlastně od různých vládních představitelů naší země vlastně mluvit jazykem nácků, tak co potom můžeme očekávat vlastně při potírání vlastně těchto jevů? Vlastně vůbec nic. Takže klidně si dělají koncerty, setkávání, ovlivňování dalších vlastně v uvozovkách hloupých lidí, které vlastně dostávají na svoji stranu čisté rasy a čisté ideologie. Takže ono, aby na to měli vliv sami Romové, si myslím, že to je až úplně v té poslední řadě. Především jde o právě o ten systém a naši vládní činitelé. To je prostě katastrofa. Protože tam, aby demokrata člověk pohledal. Tam prostě demokrata člověk může hledat až někde v opokutu. Ale řešení není vůbec jednoduché, protože to nejsou malé skupinky a jsou to jenom třešničky na dortu, které my vidíme, ale ti, kteří vlastně tahají za nitky, jsou opravdu hodně, hodně vysoko. A jestli se mám vrátit tomu, co říkal Jožka ohledně těch produktů a výrobků, vlastně, které automaticky podporují vlastně nacistická hnutí, tak jednoznačně víme třeba o Millerovi, který vlastně vyrábí jogurty, nebo Loxday vlastně u vás, výrobce prádla, oblečení. Tam to jsou dvě jednoznační složky, které už se k tomu v podstatě i přiznali, že podporují vlastně nacisty. Ale řešení opravdu je velmi složité a chtělo by to teda opravdu, já teda spoléhám na to, že Evropská unie, díky za ní, protože bez ní by to hnutí už bylo opravdu na takových místech, kde už bychom opravdu se báli o své životy. Evropská unie je jediná, která je vlastně ochránce těchto hodnot ještě. Ale je to opravdu... Takže já dodám, že... Promiň, já dodám teda, že řešení by teda pomáhá teda Evropská unie podle tvého, nebo máš ještě jiný názor k tomu, aby se to dalo nějak vyřešit? Ne. Nemáme vlastně k tomu žádné páky, aby jsme to na místní, komunální nebo české úrovni nějak řešili, protože to by muselo se změnit. Museli by to změnit volby a museli by tady opravdu vládnout demokraté, kteří to vlastně myslí se všemi lidmi, kteří v té zemi žijí dobře a spravedlivě. Hezky řečení nakonec. Že já vám, pánové, děkuju a chtěl jsem říct takovou věc, že za dalších 30 let se zase uvidíme, jak ta demokracie dál dospěla, jestli ano nebo ne. Já teda přeju jak České republice, tak Slovenské republice, aby zažívala se svými občany, českými občany, slovenskými, romskými občany, občany České a Slovenské republiky prostě jednomyslně řečeno opravdovou demokracii, kterou si fakt zaslouží. A děkuju vám, že jste přišli a řekli jste své slova, která mě trošku pozbudila o krok dál. Děkuju vám moc. Já také děkuji a přeji krásný sváteční den. Také děkuji a přeji krásný sváteční den. Užijte si krásnou neděli. Mějte se hezky.